stroje z muzea starých strojů z Žamberka, který má sídlo v Žamberce ve starý textilní továrně. Jak je to starý stroj? Starý stroj je to válec Škoda, je z roku 1925. A je to docela superovém stavu, jak se vám to podařilo? Tak dalo to docela práci zrenovovat, je to zrenovovan podle původní fotografií do stavu, jak vyjel z fabriky. Jak dlouho jste to dělali? Ta renovace trvala, ona se dělala na několik etap, nejdřív se udělal kotel a ten válec mezi tím měnil správce, takže to trvalo delší dobu, než se ho podařilo uvízt do tohohle stavu. A odhadem třeba 3 roky práce na tom bylo. Kde byl nejdále ze Žamberka? Tak teď minulý víkend jsme byli na výstavě v Drážďanech v Německu, takže to bylo asi poměrně daleko. Model, to je model rakouský řady 206. V Čechách to jezdilo pod označením 265.0. A vlastně to byly lokomotivy z přelomu minulého století a jezdily někdy až do 50. let minulého století. Vlastně taková podobná lokomotiva jezdila v tom filmu Železný dědek, jak tam s ní hodili ty ujetý vagóny, jak tam na ní jezdil Marvan a řídil to tam. Tak to je taková obdobná lokomotiva, není to to samý. Kolik to dá práce? No, to je určitě takový 2000-3000 hodin práce. V tom starém pohádkovém městě docela všední, docela všední den víc tu zlamen než krásný sen. Za právě v této krátké minutě se někde lidé smějí. A nebo bloudí samotě, tisíce lidí bez naději, den šťastných snůzek, den smutných rozchodů, den plný krás, den marný snůzek. Zatímco kolem planou lampy tmou, za mořem ráno vstává. Smutná se věčně střídá s veselou a život s člověkem si hrává. Co právě začíná a trvá dál, co končí má. Týden má jenom jednou neděli, písničku někdo skládá. A přece všední den je veselý a má tě tvoje milá ráda. Pro samé hvězdy
vesmírem.